Objektiv Beroun ve spolupráci s regionálním magazínem Kurýr uvádí Víte že? Výšiny. Místní část Králova dvora. Stojí tu překrásné dělnické domy, ještě hezčí vily a kdysi dokonalá nemocnice. Vraťme se společně na konec 19. století. V roce 1880 se králodvorské železárny dostaly do rukou české montánní společnosti, po tom, co je vlastnil kníže Emil Egon Fürstenberg. Fabrika se v té době rychle rozrůstala a bylo potřeba více pracovních sil. Zaměstnanci sem dojížděli ze vzdálených vesnic a často se stávalo, že kvůli sněhu nedorazili do práce vůbec. Některým trvalo dojíždění i 4 hodiny. Ředitelství železáren přišlo s řešením. Na konci 19. století začínají na stráni poblíž vznikat nové byty. Nejdříve to byly obyčejné noclehárny, kterým se říkalo líhárny, později dobře vybavené dělnické domy. V roce 1896 se objevují i základy závodní nemocnice. Ta byla ve své době prvním lůžkovým zařízením v okrese a na začátku 20. století, kdy došlo k navýšení její kapacity, i nejmodernější nemocnicí mezi Prahou a Plzní. V roce 1896, v době, kdy byla postavena už 4. vysoká pec, vznikají činžovní domy společně s honosnými vilami a závodním hotelem, který fungoval ještě v 80. letech. K bytům na výšinách patřily i soukromé zahrádky, které byly místem odpočinku a zdrojem ovoce a zeleniny. Podle pamětníků se tu žilo dobře a obyvatelé se o činžovní domy na výšinách starali s maximální péčí. Některé domy a vily jsou dnes opuštěné a občas je obývají jen filmaři. Na výšinách se natáčel například film Tajemství ocelového města, Dívka a kouzelník nebo seriál Dobrodružství kriminalistiky. Odhalte tak trochu zapomenutou slávu starých výšin na vlastní kůži. Za finanční podpory města Králův Dvůr vyrobilo ve spolupráci s regionálním magazínem Kurýr studio Objektiv Beroun.